Tak jsme to zkusíme, zkusíme ještě jednou. Jo? Jestli se mi bude dařit, vole. Super. Jdeme. Tak jo. Mám bombu. Mhm. Hezky. Jenom informuju. Pacha jde proti. OK. Super. Je dole? Někdo? Nevím, nekoukal jsem. Ani. Padá, že ne. Je dřevě, asi přebyl aspoň. Tady zatím... Zatím čisto. Až mi tady vyběhne, tak se poseru, vole. Nevyběhne, dávej. Boj crash dlouhou, nebo? Jo, podívám se na ní. A kurva, kde jsou? Dole? Na dlouhý, nebo? Odpičli. Krátká. Kuprdel, ty vole, jsi... Piču, hoj. Kurva, další tam jde, zkrátky. Čuráko. Pojď. Ani hovno, vole. Dělí, pojď. Do prdele, já nemůžu! Piču! Kurva, makej. Drej, pojď. Mě ještě zabije dozad. To už nemůže stihnout. Krása. Super. Navěda. Usejfovaný, paráda, ty vole. Ono to půjde. Ty vole, třeba ty jsi začal natáčet, viď? To je jasný. Rachot! To už se ví další dobu. No je, ale až tak před 10 vteřinama. Po tom tvým ownedu. Který nebyl na záznamu. Tady nebyl, no. Ne, to ne. No. Tohle všichni ví, že jsem lama. Že to neumím. Hezky. Kdo má bombu? Já. Jsi až prdel, ty vole, on tam vyběhne. Čurák, vole. Hezky boj. Přebíjím. Přebíhám a bacha, ještě jde naši. Ty vole, kdo tam střílí? Do piči, odkud mě trefil, ty vole, on má nějaký padací kulky, vole. Ty vole, a já ho taky neviděl. Nebo za roh, ty vole. Nevadí. Šurá. To nic, tak asi se naučil střílet za roh. Tak kam? Pořád stejně? No víš jo. To je dobrý. Že vykoukneš dolů? Dole, vypadá, že ne. Piči. Že vždycky tam musíš koukat tak, abys byl krytej od tý dlouhý. To je jasný, jenže já se tam pak nedostanu. Tady nebo musíš přeskočit prostě, jít úplně nejkratší cestou a přeskočit. Vydrž dřevy, vydrž. Hele, jeden tam je nahoře, ty vole. A jo, taky jsem si všiml nějakýho stínu tam. A dole za rohem, za tím rohem. Napravo jako. Já mám bombu, ty vole. Ty vole, o mě sejmul. To není možné. Okej, okay, tak já to tam položím. Tak nám dávej. Super. Je tam? Uněte, házím granát. Jestli seš, je tam ta moje rychlopalka. A ty to jsem... Hekunda, ty vole. Nehojit. Uči, jsi zasranej, vole. Já si umřu. Kurva piča zasrá, včipně! To je škoda. Pičus, vole. A pěkný. No nic. Pořád jsem na tom blbě. No, já bych rád podotkl, že před chvilkou si prohrával nad bohy od nějakých 20 a teď po 8. Přesně jako. Tak budu muset zabít jak bohyho, tak v tebe. Jdeme. A zkusím trošku nahnat skóre. Máš pár minus, no, musíš nejdřív ty minus podmazat a... Ne, když vás zabiju hned na začátku, tak já budu jedinej ten, kdo bude zabíjet. No, ale máš za nás minus. Píči, tak to je na hovno. Dobrý, dole vypadá, že nikdo není. A tady taky, že nikdo není. Já mám bombu. Vydrž. Tu prdele!
Dobrý. Sice ty vole ubral mi 3/4 života. Ty vole, on mě trefil. Je čurák, ty vole. No. Pěkně. Kolik času dost. Tak nám to uštíká. Uhněte, házím granát. Hezky. Je boj, to jsou nervy, viď? No, věřím, že už je to v pohodě. Vždycky položíte tak, že to nemají šanci tyhle zvládnout. Maj. Ale normálně vidět jako, ale musíš pak rychle zdrhat. OK. Tak jsme se tu zase sešli. No, tak asi ještě jo, ne. Proč ne? Jsme na tom 23-20. To je slušný. Vyrovnaná partie. Jde proti. Je tady někde za rohem, kreten. Není. Není. Bol ty vole. Já už tak jo. Pravo čisto. Dobrý, pořád čistý. Tady jo, položte to, já to budu krejt. OK, já jdu krejt krátkou. Tak nám to uštíká. Nemusíš, já tomu vidím odtaď. No ale... Ty vole, na dlouhý asi. Kolik jich tam je? Ráda je. Hodně. Jeden. Hej, to si dělá prdel, ty vole! Čurák, vole. Ty vole, já ho měl na snipu a normálně jsem... No, tohle asi to nedáme. Radši vám nebudu říkat, vole, co se stalo. Takže to... Určitě to bude menší zlo, než to, co jsem udělal já. Ne, protože oni mají mod Matrix, vole, že se vyhnou všemu, vole, kundy. Běž, přidej! Mně se stalo to, že jsem měl zazoomováno a on mě obíhal, já jsem ho neviděl. Dobrý, tam jo, tamhle jeden. Dobře, dobře. Sorry. Dobrý. Pojď. Pojď. Píči, ty vole. Pojď, dávej. Tak nám to uštíká. Tej Vojte, jdeme, pojďte. Dřevi, pojď taky. Jdem do zádu. Bacha, bude vám to někdo naproti asi. Utek, ty vole, on normálně utek. Do píči. Ou, tak to mrdám. No pojď, to mrdej pojď. To jo. To já jsem akorát tam debil, vole, co jsi čuměl, kam neměl. Bacha, dřevi, tam by předtím jeden utek, tak tam moc nelez. OK, tak já jdu tady. To je dobře vědět, vole. Super. Dobře vy. Boj, chceš drop? Ne, mám všechno dobrý. Tak, OK. Jsem měl uspoříno. No, nesmím, musí to, musím jich pár zabít, vole. Jo, to je pro mě nadlidský úkol. Tady nic. Ty vole. Co ty? Tenhle ten jeden, pánové, mě stal 19 kevlarů. A 85 healů. A do prdele. To se stává.
Pojď, dávej. Schovávám se za bedny, nebo mezi bedny. Takže je to na vás. Tak nám to uštíká. Dobře, vejně. Jdem. Kam to dal? Kde to dal? Mezi bedny, vole, já jsem se potřeboval krejt z jedné strany. To je kunda, vole, píči, vole. My tam prostě přijdou, jdou zkrátký, vole. Musíš tam prostě vlítnout. Když teď už asi to nemá cenu. Chlupatý to zvládli. Ty vole. A ještě to defuzli, ty vole. Tak to asi. Eko? Pozdě. B. Akorát, že se mi zdá, že tam půjčení chodí. Přidej! Pak uvidíme, koho tam potká. To zjistíme, až tam budem. Čisto. Nebo... Pokládej. Ej, není čisto. Oh. Tak nám to uštíká. Bude. Ne, on prostě nechcípne, vole, kunda. Je zmrt. Hej, ta karabina mě fakt sere u něj. Kde ty? Zadržuji, oni musí. Jo, to bylo chytrý, vole. Chlupatý to zvládli. Já se poseru, ty vole, už je pro, sorry, ty vole. Ne, to je jako v pohodě, to bylo úplně jasný, že jo, ale ještě jednou. OK. Tak jdem. Rachot! To fakt pobavilo, ty vole, oni musí, ty vole, šup, nejdem tam, ty vole, hotovo. Oh, prdele. Ej, kunda, to si děláš prdel, ty vole. Ty píčo, vole. Na příště hraje něco jinýho, vole. Lupatý to zvládli. Do prdele, já ho nedám, ty vole. Jsem to dával vedle něj. Já nemám rád tu karabinu. Já ale... ji mám rád, ale. Ještě jedno, poslední. OK. Že by furt nadupanej, ne? To jo, to asi... Já mu pak koupím něco. Já nepotřebuju. Ale fakt nechceš, že fakt nechceš zkusit tu moji rychlou snipu, si se fakt cítí dobře. Ne. Já jsem tak nějak jako na tenhle ten styl navyklej. Který samozřejmě nefunguje. Kur... To je čurák, ty vole! Mám 13. No nic, no. Nevyšlo to. Baka okno. Tyve, co to je za zbrání? Ježiš, po mě tou famaskou ustřílí, ty vole. Demen. Tyve, já mu naložil, kolik jsi mu naložil. Versus famaska, ty vole. No, tak tohle bylo mocný. Jsem na tu dlouho, já tohle to nemám na to. Chlupatý to zvládli. No to bečko jaký těžký, no, takhle tady je takových těch lezů. Ty vy chceš něco koupit, ne, nechceš jasně. To se ptáš, ty vole. To si dali ty tři kola, běž, eko, ty přidej. Vole, tak... Já skončím na 16, já si pak dám eko, až budu potřebovat, já zatím nepotřebuju. Nebudeš potřebovat nikdy. No tak. Není co řešit. Nic. To pravo. Nic. Ocha tam byl za rohem. Jo, já jsem viděl. Co tam vymyšlíte? Aha, díky. Myslím, jak to položit. No. Tak nám to uštíká. Co to nějak polož? A kurva. Tak pojď, že to
Ne, vole, já to mrdám, vole. Ale šel tam zkrátky, šel tam zkrátky, takže nejspíš bude. Je možný, že půjde na bombu. Jde tam pro byt teď. Není. Ty vole, pochyb. To si děláš, prde. Já rodí narval 16 rád. Uvím přijde. A dvě snarval do mě, ale to je jedno. A víš, to je zajímavý, ty jsi měl 62 fragů. Teď jak jsem se koukal, tak ti tam za to kolo najednou 4 skočili. Tak jsem 4 dál. Tak jsme se tu zase sešli. OK. Se ti měl přijít automaticky, ne? Ne. Ale nevím, no, jak to dělá jako soudruze. Je tam za rohem. Dole? Nalevo? Vlevo. Pěkně dřevy. Oh, oh, ty vole, zára. Ty vole. No jako je, úplně záda, no. Jako všichni záda? Ne, jako jeden záda. Ne, to je prostě taková kunda, ty vole! Tady půjdu asi z... Cože? Ne, vole. On prostě nechcípne, vole. Ze strany čurák, ty vole, do píči. Já na dva zoomy, ty vole, na dálku, ty vole, on se otočí a famaskou mi dá hlavu, ty vole. Dement. Boj, chceš něco? Ne, mám. To se stává. Píče, nemám nic. No, ty vole. Tak nic. To se nemá stávat, ty vole. Magnum 49. Aspoň myslím. To má bombu, já. Jistý. Super, jdem tam. To dementi. Kde to svině? Přebíjím, počkej. Kurva! Ty kundo! Uněte, házím granát. Dobrý. Znáš, to? Tak to je dobrý. Ty pičo! Já jsem ho dal. Ještě. Kolik jich tam je? Kurva, 4 ty vole, 6 zbylo. Ještě tak 2 jsou tam, podle mě. Tak to je v píči. A můžeš si vzít jejich zbraně. Běžel pryč někam, hele. No super, ty vole, to jsem si vzal to, co jsem zrovna nechtěl, vole. Jebat. To polož, vole. Ne, je plentík. Tak. Krásný. Tak nám to uštíká. A jdu do prdele. A ty vole. Tak to snešel moc do prdele. Hej, čurák, ty vole. Ty vole, na to nejvíc viditelný místo, ty vole, který tam je asi. Já jsem chtěl mít přehled akorát o situaci. No to jo, to zase si měl, to jako ne, že ne. Mě spíš napsal ten Bring. Nedefuzni to, ty píčo, vole, přestaň to defuzovat. Mamr, ty vole. Nasral ten Bring it on, ty vole, jak nás tam vytáhnul. Nic, dveko. Jo, nechceš něco koupit? Já mám. Asi ne, Bčko déma. Pak dáme příští kolo. Běž, přidej! Bčko. Lepší. Jasně. Kluci, vydržte, já tam kouknu a vysnipím to. Tak, není třeba. Čekám na tebe, že? Vajny. Kdyby tak čekali všichni. Ale není třeba, říkám, můj Magnum vyřeší spoustu problémů. Možná všechny. Jo. Vidíš? Píči! Lezou 4 oknem, ty vole, dementi. Ale jako dát 2 hlavy Magnumem, to je super, si myslím. Na mě určitě. Tak určitě. Do pí. Já mám... Bčko, Ačko. Já mám novou oblíbenou zbraň. Ty vole, to bude hodně těžký, ale... Bude úplně sranda teď, koukej. Já jsem věřil dřevimu. Ty vole. Jak můžeš věřit mě, ty vole? Já jsem tady ta největší socka, vole. Taky nevím, vole. Píči, přes dveře ještě jeden. A půjde do okna. Jeden dement. Dobře, dřevy. A dávej. Jo, on má vajny. Tak nic. Dávej. Sorry. Já to jdu čeknout. Neku, ne, nečku vůbec do těch... Kurva!
Vůbec tam nečum. Moment, já bych si měl přebít, že jo, s jedním nábojem, ty vole, to těžko. Tak nám to uštíká. Je ten kunda. Čipně! Pojď se schovat, dřevě, pojď se schovat. Vole, přebijem, piči! Chápeš to? No, nechápu, oni jsou jak dementi v tom okně prostě, no. Co ti mám jako na to říct? Chlupatý to zvládli. OK, tak ještě tak... Nevím. Párkrát se naseru a už B, na to mrdám. Jedna, Bčko, musíme to dobít, ty vole, nebo se zblázním. Ale tohle, do píči, tohle. Běž, přidej! Ale já jim dám. Já to flashnu a jdem na to. Jasný. To je neflashuj, zase uvidím úplný hovno, vole. Uhněte, házím granát. Ani brko. Dávej. Mhm. Kurva. Co se stalo? Dávej. Zas dřevěný. Já to dřevo miluju. Vole, to je dřevěný. On tady jednu ránu se šetří. Potáhne si s ním, aby zaměřil tu hlavu. Já. Nelez tam, zabij. Kurva, kdo tam je? Nebo kde tam je? Tam nebyl vůbec zleva vidět. Zleva ti bude, zleva ti bude. Zdrej. Zleva, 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 zleva. A zabij tě to, no. Ne, nezabij. Jak to? Já jsem nebyl dostatečně daleko. To je skurvená bomba. Až do rohu k ním narez, no. Nevadí. Ale slušný. Hodně. Nova? Tak jsme Užem. Se tu zase sešli. Jo, proč ne? Ty boj, ale fakt to si měl vidět, ty on tam pobíhá s tím těžkým kulometem. Že vy tu pistolku a teď tam uhněte, poháněl. Uhněte, házím granát. Mě furt zabíjí i s M4 do hlavy. Uhněte, házím granát. Tyve, to nebyl dobrý nápad, kurva. Vidím modro, bílo. Tak nám to uštíká. Jo, OK. Tomu dám Bčko, dopí! Ty vole, odkud zase, dopíči, to je takový zmrt skurvenej, ty vole. Daj jednu do hlavy, dement, zase. To asi stihneš, co? Chlupatý to zvládli. To asi jo, chtěl by to jako výhru, kluci. Já jdu eko, ty vole. Já jdu eko. Chcete někdo něco, já mám 10 000, vole. Nejdem eko a... Řekněte si. Já chci short a tam to budu čistit. Tak jo. Tak já jdu za váma. Kurva dole! Dobře dřevě. OK, ale mám 19 životů. Je to problém? Žádný kurva problém. Já věřu, že to problém je. Pojď to dát. Tu, já ne. Prostředka. Dole, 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 dole. Uhněte, házím granát. Píč, já jsem měl přebít, ty vole. Uhněte, házím granát. Dobrý, jde dole. To je borec, vole. A když tam vystrčí hlavu, ty vole. Kurva, kdo tam kde střílí? Zlongu, zlongu, zlongu. Píči, zase skurvený, ty vole. Já si nehlídám prostě ty náboje, vole, do piči. Tyvo, já ho nezabiju. Tam jich, ty vole, jak mrtě, ale... A dáme to, dáme to. Mohli by to bouchnout. OK. Buch. No jedám. Krásný. Máme. To. A teď můžeme mít krásně na long. OK, tak jdeme. Ty vole, na $60 mi to vyšlo úplně přesně. Dřevi, ty jsi si zakoupil, ty máš pro toho dezerta. Mně se s ním hraje dobře, nějak jsem já, si ho... To vidím, no to je pravda. Oblíbil, no. Deserte, vole. Můj novej miláček. Milášek, vole. Počkej. Ty vole, jsem tam vykouk hodně, vole. No to teda. To z nikdo není, vole. Kurva, letí granát. Někdo tam asi bude. Já mám 17 životů, ty vole.
Mám nezvratný důkaz o tom, že tam jsou. Kurva, jsem si nekoupil. A do píči. To má bombu. Já mám bombu. Je tam někdo? Právě. Pojď. A dej to úplně na ten růžek, dřevě, na tu římsu. No, hop. Ještě, hop. No. A tady, no, třeba. Super. Tak nám to uštíká. A běžte se schovat někam. A kurva. Ježíš, on tam je dement. Pravo. A kurva. Letí. Jo. Kokot! Aha. On tam byl druhý, já jsem čekal na toho prvního. To nedáš, ty zmrde. Nedáš to, cipni! Chlupatý to zvládli. Zmrde. No nic. No nic. Eko. Eko short. Ne, v pohodě. Já jedu eko. Ty vlastně si asi minule nekoupil toho vestu. To bude ten problém. Může být ono, no. Proto mi zbylo 6 životů. Krátké U, jo? Jo. A to tam okay. Flash, Pak. Aha. Bude dole někdo proběh. Dole jdou! Takže je bacha, vole. Krejte si prdel. Z druhé strany, nebo odsud půjdou. Mě tady děruje přes zeď. Uděte, hazím granát. Aha, tak to jsem trošku podcenil. Nebo spíš přecenil. Zase ISIS. No kurva, už to bouchne. Já bych vypadl, ty mám dva životy do píči. To je zmrdě, vole! Ještě jedno eko, zase okay. Jdem tam. OK, zase krátkou. Vy nebudete chtít něco někdo, já mám 14 000. Jo, pak mi hodí 4-5. OK. Nebo vajnému 4-6. Jdou dole! Dobrý. Pokračujte. Já to tady zkusím ohlídat. Ten dement mě dá nejde. To je čurák. A je načatý jako svině. Tahni se dřevy. Po šortu, ku vajnému. Já to tady... Dostávám ze spoda. Ani moc ne. Pajny položil, tak by jako rád krytí třeba. Kurva, co to bylo? Bacha, bouchne to, bacha, schovejte. To je čurák! Super, ty vole. Ty má to nestih. Škoda, ale dobří. Jako, to hezký body. Tak házej. Počka, ty jsi chtěl, co jsi chtěl, 4-5? Třeba. A ty chceš co, vajny? Já mám všechno. OK. Díka. Jo, dobrý, já si vezmu tohle. Dobrý. To není normální, ty vole. No ty vole. Děláš si srandu? To nám to vypadá. Ten kokot! Cípnul, jo, cípnul, dobrý. To jsem zrovna nechtěl, ale dobrý. Zkusíme... Je vpravo někde, bacha. Vpravo je. Ten kokot, pičo! To s tímhle neumím, ty vole, do píči. Kdybych měl svýho magnuma, vole. Chceš zase něco, někdo? Ne, teď to ještě tak hoď vajnemu. Jo, měli to samý, měli taky 4-5. Běž, přijde! Tak se poperte o to. Bohy, můžu ti dát to samý? Ne, v pohodě, už mám. OK. Vlastní. Vydrž, Bohy, už ti dobíhám. Doufám, že hned neumřu, ty. Dobrý, vypadá to. Je to čistý? Ty vole. To je za dementa. Ty
vole, to je čurák. Kápeň, ty vole, s karabinou na takovou dálku nejdřív nakropí tebe, pak, lupatý to zvládli. Pak mě, ty vole, a pak dřevěho, vole, už mi nic nekupuj, vole, nezaslouží. Čurák, kdo chce co, já mám 6600. Mě jezdem na Bčko, vole. Já dávám auto nákup a jedu. Kam jdeme teda? Aha, dobrý, tak obráceně. Nejde nám to, hoši, nejde nám to. No bylo líp, no bylo i líp už. No co vole. Kurva. Isis, vždycky Isis, vždycky. Kurva, on tam, ty vole. Tak co to je za dementy, ty vole, deti. Ještě je tam vpravo jeden, možná dva. Máš velký. Já nevím pro. Kdo má bombu do píče, já jsem nechtěl to, no to jednou uvidíme, zkusíme to. Kurva! Píču! OK. Ne, protože já jsem se lekl. Ne, to samý, vole. Co? To vás. Máme ještě 5000. Tak jsme se tu zase sešli. Dobře ty. Tak nic, nikdo asi nic nechce. Ne. Ty to nezasloužíme, to vás. Flash. Uhněte, házím granát. Tady dobrý, čistý, dřevy, pojď. Okay. Uhněte. Pokládám. Kurva, někdo tam asi je. Tak nám to už tíká. Kurva, skatuleze. Ze dveří taky. A kurva. Píči. No, tak to asi stihnou, vole, zmrdí. To asi jo, dřevi. Nešahej na to, vole. Nehrab na to, ti říkám. Ty hajzle. Neposlouchá, vole. Chlupatý to zvládli. Ty pičo, tohle není dobrý. Co? Myslím, že... Ty už moc nevím. To s ním mám. Myslím, prostě to že... samý, vole, to musí jít. Tak jsme se tu zase sešli. Myslím, že Magnum začíná ztrácet na svým významu. Bude tam flash. Uhněte, házím granát. Pěkně. To byl flashnutý. To je kunda, ty vole, to bych se posral, vole. To... Och jo, vole. Půjde do okna. Tak nám to už tíká. Takový zmrt. Vyskočil. Ty vole, to není možný. Oh, co se na tohle to vysrat? A jak se na to jako chceš vysrat? Lupatý to zvládli. No vysrat se na tohle to a jít na Ačko zase zpátky, vole. Tam nám to aspoň trošku šlo. A co tam? Kam tam? Já nevím, mě to fuk. Tak pojď dlouhou, no, ale... Byl jenom návrh. Můžem zkusit znovu to Bčko, nebo nějakým způsobem porazit to Bčko. Vajny, tak my máme AKčka, dřevě má deserta. Úspěch, ne? Upevele! Ty pičo! Ty vajny, je to... Hej, to je mrtka, ty vole! Pohyb dobře. Co je? Měl jsem tam zrovna. Tam? Dobře, najdu ránu. Pojďte. Ty píčo. Zas ty vole, ty jsi zde. Lupatý to zvládli. Hej, to jsou zmrtí, ty vole. O, tak to možná nebyl dobrý nápad jít na Ačko, teda... Byl, akorát, že tam teď aktuálně byl úplně všichni. Ale to se změní další. Jdem znova. Nemáčko? Tak jsme se tu zase sešli. Ale příště, kdo bude chtít nějakou bouchačku, mám 11 000. To je fairway deal. Asi mi obavl. Nemám s tím problém. Prvě tam, bacha.
Ty vole, to není možný, vole. Co? No prostě vychutnává to masakladu. Jdeme, kdo má bombu, já? To ono to nezabilo. On neumřel, ty vole. Vypadá to, že ne. Nejsou... Hej, kde jsou? Dobrý. Pojď. Můžu? Pojď, dělej. Kurva, tohle jsem nechtěl do píči. Tak nám to už. No ale zkusíme, co to umí. Hele, na Bčku jsou dva. Tři. Ten je ser, já kryju dlouhou. Zvěj, pojď do bezpečí. Tak já krátkou. Bacha, už je na jejich spawnu. Asi mrdat, ne? Do prdele, kokotule, zasraný skurvený pičo, vole. Ty vole, kdo pak to po mě střílí? Odkud mě trefil, čurák? Hlavu. Prdel. Hej, já vůbec nevím, odkud mě trefil, zmrt. Ale vyhráli jsme, to je super. Hoď mi 4-5. Ty seš u toho rozdávat. Okej. Okay. Chceš taky vajny? Ne. Tak tady leží na zemi. Přidej. Tak jo, hele. Měli bys máknout vajny. Nebo to bylo? Tam má někdo kočku, že tam kýchá? Ne, já jsem kýchnul bez kočky. Jako, ne, to byla jako, že kýchne kočka, když mi to přišlo. Já jsem kýchnul, dal jsem si rychle ruku. Co to bylo? Nevím, ty vole, nějak tam stál jak píča a ani se nehnul, vole. Tak jsem ho zabil. Kurva, granát! OK, nevadí. Dlouhá. Píčo, hej! Kurva, já jsem neviděl, ty vole, do píči. Chce někdo něco? Já nemůžu žádat o to samé dvakrát, jako. Co řekni klidně. Zkusíme krátkou. Můžem. Tak. Tyhle, to je skurvenej zmrt, ty vole. Do píči. To je dement. OK. Ork, lork. No nic. Já bych tak. Šel znova. Podle mě v tom je budoucnost. Tam vidíš? Rachot! To je dřevě a jeho eagle, ty vole. Já si snad taky koupím eagle, ty vole. Ty vole bohy, ale jsi běháš na skóre. No já to tak, vidím, tak no. Už tě má, ty vole. Já to vím, ty vole. Má dneska úplně druhou mízu chytil. Dobrý, jsou tady tři dole. Takže, jo, já mám bombu, ty vole, abych se neměl starat o ty dole. Já se směl starat o ty nahoře. Je tam někdo? Půjdu asi zkrátky nejspíš. Do prdele, já jsem si šel pro karabinu, jdou z respu. Tak nám to uštíká. Jeden jde z respu. Ty vole. Vlevo uše, dřevě, vlevo uše. A krátka. Dřevě ze schodu nejede. Dobrý. Jedu. Kurva piču z toho jsem. Dobrý. No tak tohle kupuju úplně. Si, kupuju si eagla. Chlupatý to zvládli. No nemusíš jako kvůli. No jako třeba mě se s ním daří. A ty jsi zvyklý na jiný. Tak co někdo, už někdo ještě něco? Ne, už jsme aspoň dali plant. Čověče, jdeme. Jasně, jdu na short s eaglem, vole, a to by bylo. Bohy, mně se zdá, že tě začíná trošku prudit, že dřevě tady má takový score s eaglem, dvě. Já nevím, ale jako kluci, ale... Jako ze mě si brát vzory... Hej, čurák! Super, ty vole! Mám to chytré.
úplně, no, tam ty vole. Je furt... Ne, to nešlo, to nešlo, vole, tam já se jenom vykoukal, hned jsem jí měl, ty vole. No, sice jsi to dal tak 10 metrů nad něj, ale budíš to. Ale já jsem mířil na ně, já jsem to viděl. Teď to na ně nebylo. Můžeš položit bombu. Já byl poslední na životy, asi že jsem tady dupe někde. No? Já vím. Eagle, kolik je Eagle? 1-4. Dík, Joey. Běž, přidej! Oje. Na short? OK. Oh. Nechoď holu. Ty vole. Já ho zabiju, to není normální, ty vole. Pojď ty, bačku. Kavruju tě. Tak nám to uštíká. A vydáme krátkou. To vlastně. Počkat, ty vole, bys měl. No, přebijem si. Krátkou mám já? Jestli mě teda nezabijou ze zadu. Ale. Uhněte, házím granát. Kurva pič! Ty vole, se posrů, vole. Mám mrt skurvenej, vole. Ne! Já vyhráli. Tohle rychlejší než... 1-4, 7, 8, 4, 8, 2, 0. Fajný, už seš poslední, vole, to nemá Eagle, vole. A zase ale má 102 fragů, má zase, mám, přesně, ale já zatím tak zoufalý nejsem. Je to fuk, já to hraju pro radost. To je vidět, no. Já si myslím, že ode mě nikdo nic nečeká. Kurva! Dobře já. Proč neumře, ty vole? Je načet jak svině, depořím se. Spad, ty vole, tomu neštěji. Že by kde čura. Jste, ty vole. Pojď to bubu. Ve dřevi tady má neuvěřitelný flek, jako kemperský. No, ale oni tam chodí. To chodí, vole, ale ty máš bombu na zádech a Vajny tady umírá skoro nahoře. To je až potom. To až 3 vteřiny před koncem položím. Kurva, tady někdo ne, vole. Čipně! To je čurák, vole. Ze shortu ti jde. Mrda, to jsem já. To zvládli. Jo, já vidím, no. Ty jsi byl mrtvý, vole. Píč. Ano, já. Takže, počkej, B, 1-4. Děláte si prdel, vole. Ty už jsi taky zoufalej, ty vole. Běž, přidej. Já jsem si teda teď koupil rychlopalnou, proč? Je ten Eagle baví. Mě to baví. Já jsem navíc neměl, no. Tak jsi mohl říct, ty vole. Řevin, nechoď tam, ty vole. On tam nechodí, on tam střílí z hlavy. Nesmíš umřít, neumírej! Ty vole, říkám, neumírej, vole! Kdyby schody, no. Myslíš, že to nevidím? Píčo, vole! Hej, vole, on má asi 350 nás bojů zásobníků Kunda zamrdaná, ty vole, do píči. Já 2 4 5ky. Jsi takhle akční. Čověče, jdeme. A druhá, jo? Dík. Tak se předvejte, chlapi. Vydrž? Píči, já jsem si koupil něco jiného. Prdele, co jsem si to koupil? Počkejte chviličku. Čekám, ty vole. Co je SG, granát? Ale do piči. Ze spoda tady. Kde jste? Je tady. Jo, tam, viděl jsem ho, všiml jsem si ho. Co je SG granát? Do prdele, ty piči, zasru! Prdele! Uhněte, házím granát. Ty mrdám, ty vole. Boji, kde jsi? Na respu. Na našem? Jo. Oka.
A proč nejdem? To mě sral ten ISIS, vole, co nám tady šel dozad. Tyve, koleno jsem ustřelil. Hej, tyve. Prostě demet, já musím na záchod. Tohle nejde, tyvo. Tak. To není ISIS, ty vole, tak je tam ještě jeden někde. Ty vole, vyser se na ISIS, vole, a běž s bombou. To už nestihnu. Ale tak s takovýmhle přístupem to nestihneš, no, to je pravda, ty vole. Důležitý je, že to usejvuju a budu mít vypo příští hru. No to je super, ale prohráli jsme. Možná, vole. Oj! Klupatí to zvládli! Dělej, konec, konec, konec! Jo! Dobrý. Čekáme na Bohyho, hlídáme ho tady nebo jedem sami? Můžeme sami, no. Běž, přidej! Tak kam? Kam? Tak kam chce? Řekni si, máš bombu, jsi vedoucí. Aha, super. Tak jdem krátkou. Kurva, co jsi to udělal? Já nic, jdu to za náma. A kurva. Ne, čurák, ty vole. Dobrý. Ty vole. Dobře. Běž tam, tam asi vypadalo to, že nikdo tam jiný nebyl. Tam někde bude bomba. Polož to, nebo pokládej to. Hlásím, že dva dementi byli na rispu. Jo? Jo. Asi tam někdo po tobě hází granáty. Přijím to, bude vole. Tak, prdele. No nic. To je, to se byl 40... 47... Hlupatý to zvládli. 48, takže dvě výhry. Změna, viď. Čas na změnu nějakou, ne? Já bych to, necháme to dohrát, ne? Nebo zkusíme to ještě? Nebo? Já nevím, mě je to fuk. Dvě hry si myslím, že prohrajem. Já ti jenom chci říct jako dřevi, že tohle se nedá dohrát. A jste taky řekli, vole. My jdeme na dlouhou, dřevi. To je jedno, já jdu na krátkou. OK. Tak jo, no. Tak běžím. Pojď. Vlevo. Dva dementi, tři dementi vlevo. Tři jdou. To musíš to do hlavy a nic. Jo, jednou jsem vzal, ale. Jo, jednou vzal. A kurva. Kde jste? Tam za rohem, ty slí. Je čurák, ty vole. Já to mrdám, vole. Hele, jsem takovýho názoru, že tohle se nedá ubránit, jo. To je správně. Takže bych to asi ani neskoušel. Abych si dal třeba jako milítku, třeba obranu. Aby tak ještě, ještě jednu teda, jo. Tak to jdem prohrát. Jdeme dlouhou. Rozhodně. Aha, já už jsem našel. Ou. To je takovej zmrt skurvenej, vole! To je dement ten ISIS, to je dement, jde ti dozad. No nic, myslím si, že je konec. Ale tak jako 28 uhrát, to je si myslím slušný, ne? Lupat, ty vole. Tak dáme změnu. Co teď? A jakou? To si řekněte vy, ale tohle už jsme prosrali.